Ahoj, já se jmenuji Tomáš Bauer, jsem hudebník a sound designer a v herním vývoji dělám zhruba od roku 2009 s nějakou pauzou do současnosti. A v téhle době dělám v Bohemia Interactive a jsem tady už skoro 9. rokem. První zkušenost s počítačovými hrama mám, když mi bylo, já nevím, třeba nějakých 7-8 let. To byly nějaký v počítači Quest 159 prostě nebo něco takového. A na tom prostě bylo, myslím, Pac-Man jako, nebo nějaká taková prostě podobná záležitost. Strávili jsme nad tím strašného času, dokonce jsme jako měli nějaký návod, prostě, který nám umožňoval programovat jako nějaký jako jednoduchý prostě jako věci, které jako vzdáleně možná připomínaly nějakou jako jednoduchou hru jako, nebo tak. To bylo no, takový jako konec 80. let asi. A potom vlastně od té doby jako řadu let jsem se hrám věnoval intenzivně jakožto hráč a měl jsem hodný rodiče, takže prostě kupovali prostě lepší počítač, prostě nějaký jako Pentium, jako potom prostě zase jako něco trošku lepšího. Takže pamatuju si, že jsem prostě strávil třeba hroznýho času s Doomem, prostě no, tady s těma jako legendárníma věcma prostě, nebo s prvním Mortal Kombatem ještě předtím. Tisíce hodin jsem nahrál na Warcraftu třeba, to byly prostě na Starcraftu potom, to byly jako, jste byli strašní žrouti času. A zároveň asi je dobrý říct, že jsem byl vždycky jako víc jako muzikant prostě než zvukař, nebo tak. Od 8 let vlastně hraju na piano, chodil jsem do Lidušky prostě a tak dále. Takže vlastně a mě nikdy jako nějak jako nenapadlo, že jako v tom dětství nebo v útle mládí, jako že bych vlastně se živil jako vývojem počítačových her. Jo, že a to tak jako šlo nějak jako nezávisle na sobě, že prostě jako hry byly jako koníček prostě, který jako jsem se jako hrál a hudba byla prostě jiný koníček a jako nikdy se to nějak jako nespojilo. Na vysoké tak jsem studoval hudební vědu a potom jsem pracoval asi 2 roky v Olomouci ve vědecké knihovně v hudebním oddělení, tam jsem prostě ještě půjčoval CDčka tenkrát a prostě měl na starosti nějakou jako počítačovou jako učebnu, nebo jak to říct, prostě jako lidi tam chodívali prostě na internet jako a tak. No a zhruba po těch 2 letech tady této práce jsem dostal echo od kámošů jako z Brna, že se vytváří nový tým jako v herně vývojářské, a jestli by mě to nezajímalo jako zvukaře, že prostě zháněj. A tak jsem si řekl jako vlastně proč ne, protože jako v knihovně jako musím říct, že tam byl jako tabulkový plat a ten mi jako těžce jako nestačil, i když jako ta práce byla jako, že prostě taková klidná jako a měla to jako svoje zase jako jiný výhody, ale taky jsem byl jako mladý, že jo, takže mě jako lákaly prostě nové věci. A tak jsem se vypravil do Brna a tam vlastně jsem potkal tým, který se později vlastně pojmenoval Vatra Games. A to byla vlastně moje jako první zkušenost s jako vývojem jako takovým. No. Takže prostě dalo by se říct, jako, že jak někdo přijde k něčemu jako slepý k houslím prostě nebo tak, tak já jsem to měl takovým jako opačným směrem, jako, že od těch pomyslných houslí jako nebo klavíru prostě jsem přišel jako do nějakých vod, jako kde jsem jako vůbec netušil prostě která by je jako. To bylo ještě jako v době, kdy jsem vlastně několik let hry ani nehrál, je prostě po tom Warcraftu a tak dále, jako to nějak prostě jako vyšumělo, zajímal jsem se o jiné věci a teď jsem přišel vlastně do světa, kdy na tom pohovoru až třeba jsem jako zjistil, jako že existuje něco jako Xbox prostě a tak jako no. A ten pohovor vlastně vypadal tak, že kluci teda říkali, jo, tak ty jsi ten prostě Bauer, jako, tak jako ukaž, co umíš, tady prostě Unreal Engine, tady prostě jsou nějaký zvuky, nějaký samply, dáme ti 2 hodiny prostě, zkus tady nazvučit nějaký prostě jako level a pak si to prostě poslechneme a uvidíme prostě, jak to na nás bude působit. Já jsem v té době jakožto hudebník experimentoval prostě už nějakou dobu s hudebníma softwarama. Jako s Cubasem, prostě Reason to byl tenkrát a pár dalších. A vlastně v té Vatře potom jsem zjistil, že vlastně ty nástroje, které prostě používám pro ten sound design,
tak jsou vlastně stejný, jako co jsem předtím prostě používal pro tu hudbu. Takže jako vlastně z tohohle hlediska vlastně jsem nebyl jako úplný nováček, takže jakoby ty nástroje, které jsem používal jako muzikant, tak jsem vlastně potom ty stejný používal jako sound designer. Takže to mi taky jako určitě pomohlo. A v rámci toho, že vlastně poprvé jsem Unreal Engine viděl jako až na tom pohovoru jako opravdu, tak je možný prostě, že mi jako pomohlo i to prostě, že to prostředí mi nějakým způsobem jako nebylo úplně cizí, jako v tom, že tam spoustu věcí, třeba co se týkají audia, tak jsem jako znal z těch jako davek, no, nebo digital audio workstations, takzvaných prostě, no, jak jsou Cubase, prostě Pro Tools jako a tak dále, no. Tak jsem se do toho pustil a za 2 hodiny prostě přišel Alexander Sila, Saša prostě můj prostě potom jako první jako vedoucí nebo team lead a říkal jako no, tak jako není to špatný, prostě tady něco by udělal jinak, něco je prostě dobrý a tak. A nakonec jsme se dohodli, že to prostě jako se mnou zkusej. Takže jsem se stěhoval z Olomouce do Brna. No a začalo to, no. A bylo to velký pro mě teda určitě, nejen v tom, že vlastně jsem takhle jako z nuly na sto prostě skočil jako do herního vývoje, ale i v tom, že vlastně ta první věc, kterou jako jsem dostal jako na starost, tak byla jako Silent Hill, jako jo. Což prostě, když to přede mě postavili, tak jako já jsem jako Silent Hill jako znal. Jako i prostě vím, že film byl prostě s Seanem Beanem prostě a tak dále, jako no. A já jsem tomu jako nevěřil, jsem říkal to jako nějaká prostě jako něco si jako zkoušej prostě, ale Silent Hill jako až prostě postupně jako mi došlo, jako že vlastně je to opravdu jako real deal, jako to bude jako další pokračování jako té série. Tak jsem dělal, co jsem mohl prostě, no, abych jako nesklamal a nějakým způsobem to doufám vyšlo, no. Bylo to těžký i v tom, že já jsem tam vlastně jako zvukař dlouhou dobu byl vlastně jediný. Takže jsem jako neměl ani jako nikoho, kdo by mi jako ukazoval cestu prostě, nebo kdo by mi jako radil, jako jak mám jako co dělat. Tak spoustu věcí jsem se učil stylem pokus omyl. Nicméně, aby byl fair, tak pomohl mi trošku zase znovu ten Saša Sila, který pozval Tomáše Šlápotu, což byl prostě už v té době prostě renovovaný prostě úžasný zvukař, který prostě byl ochotný jako jednou týdně prostě do té vatry jako za mnou jako přijít na nějakou hodinku, dvě. Já jsem mu ukazoval prostě, co jako dělám a on mi k tomu prostě jako ze svojí prostě zkušenosti a tak prostě říkal jako poznámky prostě, co by udělal jinak jako, nebo co tam je třeba špatně prostě a tak. Takže takhle jako Tomášovi prostě patří taky jako můj velký dík za pomoc vlastně uvést se prostě nějak tady do téhle branže, no. Paralelně se Silent Hillem vlastně jsme dělali ještě jako druhou hru, Russian Attack, což si myslím, že je hra, která trošku zapadla. Možná trošičku neprávem, prostě, no, ono je to blbý, tak říkat, jako vývojář, co na tom dělal, jako, ale byla to taková zábavná 2D plošinovka, jako, kdy tam skáče panáček s nožem jako, a snaží se dostat jako, z ruského vězení, jako americký špion. Nebyla to určitě nejoriginálnější hra jako ever, ale byla zábavná, jako bavila mě. No. Taková rychlá svižná. Asi stojí za to říct, že jsem tam vlastně měl několik jako hudebních tracků, no, což pro mě jako bylo vždycky takový jako na srdíčko, jako pěkný, jako že se mi tam podařilo prosadit jako hudebně. No. S tím souvisí to, že když prostě jeden juniorní zvukař, který dělá prostě na dvou projektech, tak nestíhá, že jo. No. Prostě bylo to velmi náročný a jako ve chvíli, kdy mi prostě kluci řekli, jako hele, ty už několik měsíců nechodíš na meetingy, jako co se děje, prostě, že jsem říkal, pánové, protože já jako nestíhám, jako já prostě tady dělám, jako co se dá, jako a stejně prostě to nejde, jako no. Tak se řešilo prostě, že by se teda vzal nový zvukař a z Anglie a přišel Nathan McCree, což byla prostě další taková jako klíčová prostě záležitost v tom, že přišel člověk prostě, který je taky vlastně byl jako už ve své době jako dávno prostě jako legendární jako osoba, vlastně autor hudby pro první 3 Tomb Raidery a tenhle ten člověk prostě najednou jako se objevil v Brně prostě, já jsem s ním seděl v kanceláři a on jako mi zase znovu prostě ukazoval jako co prostě můžu udělat líp prostě a tak dále a stal se vlastně mým jakoby v prvním takovým fakt jakože audio leadem prostě a radcem a průvodcem prostě zase jako na té cestě prostě k tomu
prostě dělat to jako čím dál líp. A s Nathanem jsme strávili v dlouhou dobu, tak jakože intenzivně v tom, že jsme prostě, nebo nejen s ním, ale i vlastně s částí jako toho týmu, kdy jsme fakt jako byli do té práce jako zažraní, jako hrozně. A měli jsme navíc na to čas. Jako nebo já, když budu mluvit za sebe, já jsem neměl prostě rodinu ještě tenkrát, neměl jsem prostě závazky. Partnerka ta pracovala jako za barem v té době, takže když já jsem byl prostě v práci přes den, tak ona třeba prostě dospávala nebo něco a potom my jsme třeba šli do hospody nebo něco, tak jako jí to nevadilo, jako že nejsem doma, protože taky nebyla doma. Takže jsme vlastně spolu trávili hroznýho času. Prostě no, většinu dne, prostě od rána až do večera, prostě, že to bylo takový jako hodně intenzivní. A asi to možná i na té práci jako bylo znát, no, že prostě jsme proto měli jako vášeň a byla to velká jízda, no. Co se týče hudby pro Silent Hill, tak já jsem si jako ten muzikant samozřejmě jako dělal prostě ambice, jako že bych tam jako se do toho jako pustil, ale jako záhy mi došlo, že jako tam je to opravdu jako v té chvíli prostě na jiném levelu, prostě jako že jako se hledá jako nějaký hollywoodský jméno prostě, nebo někdo, kdo má opravdu jako něco za sebou. A ten Nathan vlastně, McCree, s kterým jsme to dělali, tak ten vlastně měl tady tu složku na starosti a v rámci nějakého výběrového řízení, jako řekněme, vybral Dana Lichta, což byl skladatel, kterýho asi jako nejvíc lidi budou znát jakožto autora hudby pro Dextra. Takový seriál, prostě, který teď mám pocit, že na Netflixu je znovu prostě k dispozici. Takže ten to nějakým způsobem prostě dostal a tu hudbu udělal jako v hezkou určitě. Musím říct, že teda dodnes si nejsem jistý, proč vlastně nepokračoval ten skladatel, který předtím vlastně dělal ty soundtracky pro Silent Hill jako předchozí, ten Akira Yamaoka, si myslím, že se dobře vzpomínám, tak ten měl právě takový jako velmi výrazný motiv do těch Silent Hillů a ten Dan Lich vlastně udělal to, že on tu jeho hudbu jako úplně prostě jako vyignoroval a udělal proto jako úplně nový soundtrack, včetně vlastně main teamu jako a tak dále. Jak říkám, bylo to hezký, za mě prostě ten jako nový main team jako nebyl silnější než ten starý, ale zase prostě v další jako věc, která jako pro nás byla jako taková jako velká, byla, že vlastně se podařilo domluvit se skupinou Korn, která jako už tenkrát jako byly jako velký hvězdy prostě, že nám udělají titulní píseň, která se potom taky objevila vlastně v jednom z trailerů a je myslím potom ještě jako v kreditech potom jako jak dohrajete hru prostě, tak to tam hraje. A není to žádná odflákala píseň, kterou jako tak jako známá kapela udělá pro nějakou hru jako nebo tak, ale je to normálně regulární prostě track, který myslím si, že se neobjevil na žádné jejich desce, ale klidně by jako mohl, jako že prostě byl plnohodnotný ve srovnání s tou jejich vlastně standardní produkcí, tak jako v tom jsme si jako taky to jako libovali, že prostě jako Korni pro nás jako udělali písničku, no. Takže to bylo fajn. A nicméně my jsme se tady s těmahle jako velkýma celebritama jako nedostali do kontaktu. Co si vzpomínám, tak jako probíhaly u nás jako různé jako návštěvy, prostě, že do Brna přijeli prostě lidi z Konami vlastně, z Ameriky, z Japonska prostě a tak. A byl u nás jednou vlastně režisér druhého dílu filmu jako Silent Hill, tak s ním se tam jako třásli rukou prostě a tak. Ale to bylo tak jako všechno. No. Takže jako Korni nic, prostě Dan Licht taky nic. No. Z mýho pohledu, pokud vím, tak to celé probíhalo vlastně online jako na dálku. No. On jako dodal skladby. My jsme mu řekli, jako tohle to funguje, tohle to nefunguje, prostě on třeba upravil prostě tak jako standardní jako proces a víc podrobností k tomu nemám jako za sebe. No. Jako ten neduch toho byl ten, že to mělo ten model, že jako jsme studio, který dodává někomu, kdo nás financuje. Tak jsme každý měsíc museli dodávat nějaký vertical slice nebo nějaký jako objem jako něčeho a to na druhé straně hodnotili a my jsme se tetrili prostě v neblahem jako s čím přijdou jako no a tak to byly takové jako stresy prostě navíc jako který
třeba v té Bohemce jako nejsou, jako nebo tak, no, protože Bohemka je svým vlastním pánem, že jo. A tak jako byly tam takový prostě jako řada nepříjemných momentů, no. Kolega prostě udělal jako řadu monster, jako který nám přišli naprosto vynikající, jako který je prostě unikátní, jako strávil nad tím měsíce a přišel feedback prostě, nám se to nelíbí, prostě vyhoďte to. A teď to bylo ale jako we don't like it prostě. A nebylo tam jako, co je blbě prostě, nebo jako co má člověk udělat jinak, jenom prostě znovu. Tak člověk jako to musel jako odhadovat, jako co teda má udělat jinak, aby to prostě prošlo, jako no. Takže jako takový nepříjemný momenty tam byly, no. No a samozřejmě crunchování, dávali nám pici prostě, že jo. Jako nějak prostě recipročně, no, takže jako což na jedné straně bylo fajn, ale dlouhodobě prostě to mělo dopad jako na zdraví prostě, že jo, no. Pár lidí to prostě trošku možná jako odneslo prostě, no. Takže mělo to i stěnou stránku, no. Ale třeba pro mě, který jsem byl jako mladý a který jsem na to jako měl čas a nedělalo mi to jako potíže prostě, neměl jsem rodinu prostě, která jako by mi, která bych jako chyběla, že nejsem doma prostě po večerech, tak to zase takovej problém nebyl, no. Dnes už by to problém byl, no. Člověk může filozofovat prostě o tom, jako do kolika let prostě je dobrý jako dělat vůbec jako herního vývojáře, no. Když prostě je třeba běžný jako v řadě firem prostě jako tady to crunchování prostě, teď vedle toho má člověk prostě rodinu, má už třeba nějaký věk prostě a tak, tak jak to vůbec prostě kloubit, jako no. Jestli je to vůbec prostě možný, jako že, no. Když jste jako odevzdali Silent Hill, tak jste začali dělat ten The Arms. To jsou témata, na které já se přiznám, že jako nejsem samozřejmě jako zvyklý mluvit jako veřejně prostě, ale asi je to v pohodě jako říct, že prostě dělali jsme na nějakým projektu, který se nedokončil. Pokud vím, tak ho jako neudělal ani jako nikdo jiný prostě, takže jako je to jedna z těch her prostě, která jako, na které jako se nějaký měsíce jako dělalo a nic toho nebylo jako vlastně, no. A vlastně asi po půl roku vývoje tady téhleté hry, tak Vatra Games vlastně byla zavřená. Takže znovu jako přesný důvody jako nedokážu říct, ale stalo se to. Pro mě zase jako Diamonds jako bylo dobrý v tom, že jsme tam prosadili integraci s Vivicem, což je vlastně audio engine, který jako má jako ve srovnání jako s Unrealem prostě, nebo v té době jako měl jako především mnohem větší jako možnosti pracovat s tím zvukem, než prostě co tam ta Unreal 3 vlastně nabízela jako tenkrát. Takže to byla jako skvělá zkušenost. A na tu hru jsme se těšili a bohužel to nevyšlo. Takže Vatra Games se vlastně zavřela a konec Vatry byl jako zajímavý, no. Pro mě to bylo o tom, že jsem to vnímal tak, že k nám jako přijeli z Ameriky prostě takový jako delegace, která nám jako říkala prostě, abo dočekají vás velké věci, všichni budete milionáři prostě a nic se nebojte, jako budoucnost je prostě úžasná, jako prostě profesionální řečníci prostě tam jako klenutě jako vlastně vyprávěli o tom, jako jak se budeme mít, jako no a za dva měsíce nebo za tři prostě nám řekli jako tak děkujeme, na shledanou prostě, no. Takže to bylo takový, mě jako v té chvíli došlo, jako že nás možná prostě chtěli trošku jako uklimbat, jako aby prostě jsme jako neměli nějaký jako nebyli hysteričtí z toho, co prostě nevyhnutelně potom jako přišlo třeba, no. Ale znovu jako ty důvody prostě přesně nevím. Já jsem měl tenkrát právě v těhotnou ženu. Já to tak mám prostě, jakože když prostě je taková nějaká jako vypětější chvíle v mém životě prostě, tak přijdu o práci prostě, nebo se stane jako něco prostě podobného, co to tak jako rozbalancuje, že to člověk musí řešit. Takže jsem tenkrát prostě byl nějaký tři týdny prostě na brigádě na slaměným baráku prostě, baráku, který prostě byl ze dřeva jako a prostě zatepoval se slámou, tak jsme tam i přespávali tenkrát jako v Tišnově. A taky na to hrozně rád vzpomínám, že vlastně jako v nouzi člověk sehnal cokoliv prostě jako za co byly nějaký peníze prostě a vlastně to ten život tak jako pěkně zpestřilo, no. Takže zároveň pro mě třeba konec Vatry jako byl zase jako v uvozovkách dobrý jako by v tom, že a asi se to může říct, já doufám, že no prostě nedostali jsme zaplaceno prostě, že jo, za nějaký měsíce práce, ale
bylo možné prostě ty výplaty jako dojde se do jisté míry kompenzovat potom jako na pracáku. Jako. Takže já, když jsem potom šel vlastně na pracák, tak jsem dostal jako skokově celkem jako slušný prostě peníze. Takže to mi zase pomohlo třeba se postavit na vlastní nohy jako na ten následný jako freelancing, protože jsem si koupil počítač, koupil jsem si prostě licenci prostě legální jako na vlastní jako v Cubase prostě na software a byl jsem tak prostě schopný začít pracovat prostě pro klienty legálním, regulárním způsobem prostě s vybavením, který jako tomu odpovídá. No. Takže asi se dá říct jako další moment takového jako štěstí v neštěstí. No. Mě tenkrát pomohl a William Corbell. Pár týdnů jako poté, co vlastně Vatra skončila a my jsme tady dali práci, tak on mi volal, že by možná pro mě něco měl a dáme vlastně lano do dalšího týmu, který byl vlastně Icarus Games. A to byl Petr Vochoska. Takže to byl jako další takový prostě pro mě jako šťastný moment, že jsem se dostal jako ke spolupráci jako s legendou jako naprostou prostě. Takže jsem potom skočil. Petr vyvíjel prostě hry pro Big Fish Games v rámci toho jako Icarus Games. Big Fish Games jsou vlastně obchod pro ty, kdo to neznají, prostě pro takový jako hodně casual hry. Má to všechno jako hodně podobný formát a jeden z typů těch formátů je jako hidden object hra, což spočívá v tom, že prostě je tam většinou jako nějaký takový jako mystický příběh, který prostě člověk jako v rámci té hry postupně odkrývá a jsou tam jako nějaký puzzle, který musí vyřešit a typicky se dostává tou hrou tím způsobem, že tam je prostě řada screenů, vlastně ve které jsou spoustu předmětů a třeba v dolní straně obrazovky, tak tam jsou jako tvary některých těch předmětů, nebo stíny těch předmětů a člověk je tam jako musí najít. U toho hraje jako hezká hudba, prostě jsou tam jako hezký zvuky a Vochoska mi tenkrát říkal, že to je určený pro americký mámy 50+ jako věkově nebo něco takového prostě, že to jsou jako ty prostě nejvíc jako do toho jako kupujou. Takže to byl takový experiment, jsme zkoušeli tady teda ten trh prostě nějakým způsobem saturovat. Dělali jsme vlastně z domu tenkrát, všichni jako na kontrakt. Pro mě to byla krásná příležitost, že Petr mi umožnil dělat vlastně celý soundtracky pro tady tyhle ty projekty. Takže jsme dělali jako 2 nebo 3 projekty jsme dodělali. A Lost Civilization se jmenoval jeden, další potom Sharpe Investigations. Sharpe to byl jako detektiv jako ve Francii prostě, tam bylo zadání prostě udělat jako soundtrack podobný Amélie z Montmartre prostě něco takového jako tak to bylo takový jako taková jako velmi příjemná práce, no. S tím, že já jsem dělal z domu, měl jsem doma jako rekordér Zoom H4n, což prostě jako všichni zvukaři určitě budou znát, prostě takový jako klasický, který má přímo jako na těle stereo mikrofon, dva takové mikráčky prostě jako do kříže, takže stačí jako zapnout a člověk prostě rovnou jako za pár sekund jako už nahrává zvuky. A tím, že vlastně tady tyhle ty hry byly jako hodně o zvučení těch předmětů, takže prostě vezmi pánvičku, vezmi prostě, já nevím, skleničku, někam to přesuň jako a tak dále, tak to většinou byly věci, které jsem měl jako doma. Takže já jsem vlastně si nahrával zvuky, dělal jsem si všechno jako úplně unikátní a zároveň jsem nemusel vylízt z baráku vlastně. No. Takže to mi v té době jako dost vyhovovalo. Takže jo, na to mám jako hezký vzpomínky. No. To bylo fajn. A částečně paralelně s tím se mi znovu ozval ten Nathan McCree, s kterým jsem dělal vlastně ve Vatře. A jako hodně jsme si sedli tenkrát, takže jsme byli nějak jako v kontaktu i poté. A ten vlastně sehnal práci v Polsku v City Interactive, který se dneska jmenují CI Games, ale jakože City Interactive CI, no, tak jakoby se přejmenovali, nepřejmenovali. Ti jsou známí nejvíc asi série Sniper. A vlastně Nathan mi dal jako lano zase, jako, že bych mohl jako jim pomoct prostě ve Varšavě. Takže na to jsem jako taky kýval, zašel jsem za Vochoskou prostě, říkal jsem mu jako hele, třeba pustil bys mě na pár měsíců prostě, mám tady tohleto příležitost a řekl jasně, v pohodě prostě, není problém. Takže jsem díky Nathanovi vlastně potom putoval do Varšavy a tam se odehrála moje vlastně zahraniční zkušenost vlastně s game devem. To bylo takový šťastný oblibu pro mou kariéru jako v tom, že se vlastně dělo spoustu věcí naraz. Takže nebylo to tak, jako že bych jako chodil do práce, měl jako jeden job, jako pak šel domů a neměl co dělat, ale byl jsem v té Varšavě,
Tam jsem vlastně přes den pracoval City Interactive. Tím, že prostě jsem tam byl jako sám, jako, že jo, tak jsem jako neměl jako moc jako co dělat jiného, než vlastně jako pracovat. Že jo? Nebo tak jako občas jsem se podíval jako do města, prostě, když jsem tam byl. Ale po večerech jsem vlastně pokračoval na práci pro toho Vochosku. A ještě tam bylo něco. Ještě tam bylo něco. Jo. A Nathan McCree, ten vlastně taky. A na tom byl tak, že v té době byl sám ve Varšavě. Takže vlastně taky jako si zháněl jako kšefty prostě nějaký, jako, kterým aby prostě se zaměstnal třeba po večerech, řekněme. A něco z toho mi vlastně taky dohazovalo, protože jako nějak jsme měli jako štěstí, nebo on měl štěstí jako v tom, že vlastně toho měl hodně a nestíhal to, tak prostě se o něco podílel se mnou. A to byly takový prostě malý, jako malý hry, malý projekty prostě pro telefony, pro iPady prostě a tak. Vzpomínám si, že tam byl jeden takový třeba úkol, nějaký Lego Star Wars, už nevím přesně co, protože tady těch jako Lego Star Wars prostě her je jako hrozná spousta, jakože. Ale jako jedna z nich jako přišla k nám a dostali jsme úkol, nám poslali prostě 200 zvuků a vyberte zvuky prostě, které se hodí jako na švihnutí mečem, které se hodí prostě na zakřičení prostě při bolesti a tak. Že to vlastně nebylo vůbec o tom jako něco vytvořit, ale jenom prostě seřadit jako do tabulky zvuk a dostali jsme za to spoustu peněz. Takže to bylo takový jako vtipný. No. A takže to trvalo několik měsíců, to jsme někdy v roce 2013 asi, takže City Interactive, ta se vlastně dělali na hře, která pak vyšla pod názvem Alien Rage. To byla taková, bych řekl, jako béčková záležitost, prostě first person shooter, jako takový, jako co asi člověka prvního napadne, jako no, prostě na vesmírné stanici, jako, která prostě připluje na jinou planetu a tam prostě musíte prostě vystřílet prostě celou civilizaci prostě nějakých šíraných mimozemštěnů, jako. Takže člověk prostě tam jako chodil levelama, střílel prostě a pak byl konec. No. Ale jako zase na odreagování prostě dobrá hra, bych řekl, jinak jako ničím jako nějak výjimečná, ale byla to zase jako fajn zkušenost, no. Znovu prostě tam byly jako pro mě jako známý technologie, takže Unreal tam byl prostě, v Kibiusu jsme dělali v Soundforge prostě a tak vlastně to stejný, co prostě jsem znal z Vatry, takže to bylo fajn, no. Ale bylo to náročný, no, protože prostě tam jsem měl jako jasný úkol, přišel si sem pracovat, takže od rána do večera prostě to jako byla dřina a bylo potřeba udělat spoustu práce v krátkém čase, no, takže několik měsíců jsme vlastně s jazykem na vestě trošku jako ozvučovali levely, no, nebo my konkrétně jsme měli na starosti levely, no, takže jako ambienty prostě, ty různý hučení jako těch vesmírných jako lodí prostě a uzavřených koridorů prostě a tak, no. Potom jsem se vrátil do České republiky, chvilku pokračoval ten Icarus, asi po roce a půl, potom teda v Icarus skončil. A pokud se dobře vzpomínám, tak tím se vlastně jako moje kariéra jako game developera na několik let přerušila. Protože s Nathanem vlastně ty kšifty jako taky jako nějakým způsobem došly a najednou prostě jsem se ocitl prostě ve vzduchu prázdnu a musel jsem rychle najít práci. Takže jsem hledal a nakonec jsem se prostě uchytil jako nevím, jako co můžu říct, no. Ale řekněme jako překladatel z angličtiny do češtiny. A dělal jsem z domu a vlastně jsem tak nějak ani už moc jako nepočítal, jako že bych prostě se vrátil jako do game devu, jako no. Že jsem si jako řekl jako fajn, tak tohle to byla jako dobrá zkušenost a teď zase jako jedeme dál a uvidíme prostě, co přijde. A nějakým způsobem se ale stalo, že jestli mi jako někdo na to upozornil, že Bohemia Interactive má otevřenou pozici na zvukaře a že tam je jako nějaký test prostě, který jako můžu udělat a když ho prostě dobře udělám, tak prostě, že mám šanci prostě se jako dostat do Bohemky. Říkal OK, tak za zkoušku nic nedám. Tak jsem to zkusil, bylo to prostě na pozici do Brna a nepřijali mě. Nicméně o 3/4 roku později se vlastně ozval Honza Dušek tenkrát
a říká prostě, hele, tenkrát jako tam prostě to nějak jako nevyšlo z různých jako důvodů, ale prostě teď máme znovu otevřenou pozici, je to do Mníšku pod Brdy a měli bychom o tebe zájem. Takhle jako z ničeho prostě, říkal wow, tak jsem byl už tenkrát jako v Brně, že jo, prostě usazený, co jsem se přestěhoval vlastně kvůli té Vatře tenkrát, tak jsem jako zůstal v Brně, pokud nepočítám jako tu, ten odskok jako do Varšavy, což bylo nějaký ty 3-4 měsíce, tak a to už mi bylo nějakých 35, no, nebo 34, něco takového jako no. Takže to jsem jako hodně zvažoval, jestli se kvůli tomu zase jako relokovat. A už jsem měl jako vlastně dítě s ženou prostě a tak. A ona byla podruhé těhotná, takže to byla taková situace prostě. A měli jsme jako fajn bydlení, že jo, na Kotlářské prostě, na dobré jako v adrese prostě, a i za dobrý peníze prostě v Brně. Takže jako jestli tohle to měnit kvůli nějakému Mníšku pod Brdy jako prostě. A nakonec jsme si teda řekli jako, že jo. A přestěhovali jsme se do Prahy. Takže, protože Praha Mníšek je asi 20 minut autem. To jsme jako si tak nějak jako samozřejmě prozkoumali. A, takže jsme do toho šli a následující rok a půl jsem strávil vlastně teda v Bohemia Interactive a jezdil jsem z Prahy do Mníšku pod Brdy pracovat. Takže tím jsem se vlastně vrátil jako zpátky do GameDevu a vlastně jsem v něm dodnes. Byla super zkušenost žít v Praze, samozřejmě. To jsme si dlouho, jako když jsme byli mladší, taky říkali prostě jako s kapelou třeba, že prostě přestěhujeme se do Prahy, tam jsou ty příležitosti a tak jako a nikdy jsme to vlastně neudělali. A až prostě teď přišel ten impuls prostě, tak jsem rád, že tu zkušenost mám. Mníšek je nádherný místo. Bylo velmi inspirativní tam vlastně strávit čas a bylo to taky jako velmi nestandardní, jako v, co se týče jako asi obecného vývojáře, který je zvyklý prostě na to jako chodit jako do práce, jako do kanclu prostě, že jo, takového nějakého betonového prostě, který třeba má nějak jako vyzdobený prostě, má tam komp, potom jde domů jako. Mníšek prostě, to jsou takový, prostě člověk přijde do Mníšku jako do práce, jako herní vývojář a vstoupí prostě do budovy, která je ze dřeva a prostě je to jak být jako na chatě, no. A všude kolem prostě je příroda, vyjdeš ven prostě a do dvou minut jsi v lese, jako jo. A tak v tom to bylo takový, jakože, jak jsem se jako trošku bál jako toho, že se vracím jako zase jako do něčeho, kde budu jako trávit jako svůj život jako zavřený prostě ve sterilní budově, tak jako to bylo jako extrémně jinak, no. Bylo tam nahrávací studio, takže tam vlastně jako zvukař jsem měl poprvé vlastně obří zkušenost jako v tom, kterou možná a jako zvukaři, co dělají třeba v menších jako studiích, tak jako nikdy mít nebudou. Což je prostě jedna věc jako vlastně nahrávací studio a což nebylo ani ve Vatře, ani v City Interactive prostě, ani prostě, že Vochoska, tak prostě s tím jsme dělali na dálku jako. Takže najednou prostě člověk měl možnost prostě ve vlastním studiu prostě dělat jako co si zamane. A druhá věc byla prostě, že Bohemka, jak to je jako velká firma relativně, nebo aspoň prostě na český poměry, tak jsme měli jako tým zvukařů, že jsme tam nebyli jako jeden nebo dva, ale prostě bylo nás tam osm. A to bylo taky takový jako velký skok jako pro mě, že jako wow, jako člověk, který prostě jsem x let jako trávil zvučením her jako sám u počítače, najednou prostě jsem byl jako v partě lidí, kteří prostě mají jako společný nějaký úkol, byť třeba každý dělal třeba trošku na jiném projektu, ale prostě byla tam jako ta jako oborová spolupráce, jako řekněme. Takže to bylo jako moc fajn, no. A znovu jako velká zkušenost ve studiové práci a v vlastně nahrávací práci jako taky, no. Protože Bohemka byla první firma, prostě v které jsem dělal, jako která nabídla vlastně poměrně jako slušný jako audio vybavení, jako můžu vybrat z mikrofonu prostě jako který chci použít jako na nahrání jako něčeho prostě a tak. Takže to bylo fajn. A tam jsem dělal teda Armu 3 nějakou dobu. Vzpomínám si třeba footstepy jsme nahrávali, jakože kroky na různých povrchách, interiérové ozvěny,
a tak. A potom jsme tam hodně času, nebo já jsem tam hodně času strávil vlastně v tom studiu, kde jsme nahrávali voiceovery. Takže to byla další jako zajímavá zkušenost jako v tom, že nám tam vlastně jako chodili nahrávat herci, který jako některý jako jsem znal z televize, jako, že, takže znovu jako vidím se s někým, koho prostě, kdo je vlastně jako hvězda, jako, tak to bylo takový jako intenzivní, jako, ale to je něco, na co člověk prostě není jako zvyklý. No. Takže na to se taky dobře vzpomíná. No. Jordana Haye jsme tam měli třeba, no, s tím byla sranda prostě, no. Nebo vlastně hlavní člověk, který nám vlastně dodával tenkrát jako v herce, tak byl Dan Brown, což je vlastně člověk, kterýho zase třeba lidi můžou znát z ulice asi nejvíc jako z toho seriálu, který já jsem teda nikdy neviděl, ale jako vím, že tam prostě nějak jako hraje a tak jako no. Takže Praha prostě no, Praha, Mníšek jako no, příležitosti prostě setkání s lidma. Vlastně jsem tam dostal příležitost i pracovat na hudbě, zase trošku jako na jiné úrovni jako než do té doby. Což prostě znamená, že jako do té doby, když jsem dělal nějakou hudbu třeba pro hru, tak jsem to celý nějak jako vyrobil jako na počítači s, já nevím, virtuálním orchestrem nebo se synťákama jako, nebo prostě co bylo potřeba. A to bylo celý. A najednou prostě v Praze jsme nahrávali jako živý orchestr, prostě, kde jako dirigoval Varhan Orchestrovič Bauer, prostě, který taky jako je celebrita jako vlastně. Tak jako za tohle prostě všechno jsem jako hrozně vděčný, jako no, že vlastně jsem to mohl v životě jako poznat a zažít. No. Stalo se nicméně to, že po nějaké době, co jsme bydleli v Praze, tak jsme zjistili, že jako rodina, mě se tam narodilo vlastně druhý dítě v Příbrami, ale jako že jsme bydleli v Praze, jako rodina vlastně, že se nám v Praze těžko funguje. V tom, jakože jsme jako měli tu zkušenost jako z Brna, kde jsme prostě jako tady jako už jako perfektně prostě věděli, jako kam máme jít, jako když si máme něco vyřídit prostě, kde je dobrá školka prostě, nebo kde potřebuji, já nevím, si vyřídit jako novou občanku prostě, nebo jako cokoliv tady takového. V Praze to najednou pro nás bylo všechno hrozně daleko a tak jsme prostě zjistili, že se potřebujeme vrátit. Tenkrát jsem dostal teda šanci, za což jsem taky vděčný, prostě jakoby změnit pobočku, takže jako jsem nemusel prostě dávat výpověď a navázal jsem prostě jako pracovně dál v Bohemce, akorát prostě tady v Brně. No. A vlastně od té doby jsem tady. Takže co jsem se vrátil do Brna, tak jsme začali dělat na hře, nebo takhle. Já jsem se dostal do týmu, který dělal na hře Vigor. A já jsem se dostal do týmu Vigor ve chvíli, kdy vlastně ta hra už byla nějakým způsobem navržená, takže jako ty hlavní principy, jak to má fungovat, tak byly daný, což samozřejmě na jedné straně jako bylo jako škoda, jako že jsme jako už nemohli do ničeho moc jako mluvit. Na druhé straně to zase jako pro nás bylo jako jednodušší v tom, že už jenom jako bylo potřeba prostě nazvučit jako tu věc. No. Takže já jsem byl v té době už braný jako senior a byl jsem teda vyslaný jako do Brna jako v tom prostě jakoby se o to audio tady jako postarat. Takže jako ne, že bych jako měl jako formálně prostě jako podřízený tenkrát, ale lidi, co tu byli, tak vlastně jako to bylo jako o tom, že prostě přijde ten Bayer prostě a ten bude zodpovědný za to prostě, aby ten Vigor prostě zněl jako fakt dobře jako. Takže ta spolupráce byla jako fajn jako v tom, že prostě jsme si vytvořili takový tým jako 4 lidí, z nich jako jeden byl audioprogramátor Robin, který byl jako výborný jako v tom, že my jsme jako dřív třeba naráželi prostě na to, že když jsme potřebovali doprogramovat prostě něco, nějakou funkcionalitu prostě v Unrealu jako typicky, tak programátoři měli prostě důležitější věci jako na práci, jako, což jako samozřejmě, jako když já nevím, padá hra prostě, nebo nefunguje save prostě a tak dále, tak je to důležitější. Ale trpěli jsme právě tím, že jsme neměli jako dedikovaného člověka, což si myslím, že jako často tak jako bývá, že prostě člověk jako třeba z audia prostě, nebo tak jako, že ukecává toho programátora, ať prostě tam najde jako chvilku jako času prostě na to jako něco jako přikodit.
A tím, že se nám podařilo vlastně vytvořit a zaplnit pozici prostě na audioprogramátora, tak jsme to měli vyřešený. Navíc prostě ten týpek jako byl tak dobrý, že vlastně my jsme po něm jako něco chtěli a místo prostě odpovědi, jako budu mít čas za měsíc, tak jako říkal prostě, jo, to jsou dva řádky kódu, to je za 5 minut prostě, no. Že byl takový, jako mi přijde jako něčím možná geniální, jakože fakt prostě dobrý. A hrozně rychle prostě jsme takhle vlastně udělali spoustu práce, protože jsme neměli jako žádný, nebo žádný, neměli jsme prostě technologické překážky, které jsme mohli mít, jako řekněme, kdyby jsme neměli tady tenhle ten jako backup, jako technický. Takže typicky, já nevím, možnost v rámci jedné animace rozlišit, jestli prostě je to holka nebo kluk prostě, tak jestli zařve jako holka nebo zařve jako kluk prostě, když se jako zraní prostě nebo tak. Tak takový typ třeba věcí, který prostě Unreal jako sám o sobě nemá, nebo jako v té době neměl možnost. Tak to nám ten Robin prostě dělal, tady tohle ten typ prostě prací třeba. A tím, že jsme byli vlastně 4, tak se nám vlastně hrozně dobře jako pracovalo v tom, že jako když je těch lidí třeba 10 prostě nebo jako hodně, tak se jako hůř komunikuje v tom, že prostě to jako trvá delší dobu, jako než každý prostě, že ho dostane jako ten svůj úkol a potom prostě kontrolovat, jako jestli ho splnil dobře, nebo prostě je to jako náročnější. Zase když lidi jsou 2, tak prostě mají oba třeba, nebo aspoň jako v té mojí zkušenosti, hrozně moc práce a strašně makaj. A tím, jak my jsme byli 4, tak to prostě tak nějak jako pro tu potřebu audia, pro ten vigor vyhovovalo tím způsobem prostě, že jsme pořád měli co dělat a prostě celou tu dobu jsem měl pocit, že jako ten setting je správný, že takhle prostě, jako když by nás bylo 5, tak už prostě jako se bude jeden trošku nudit, když by se byli 3 prostě, tak by to bylo náročnější, takže jsme měli jako takovou fajn prostě tvůrčí partu, s kterou jsme jezdili jako do Mníšku potom vlastně nahrávat do toho studia. Měli jsme ho jako dispozici, byť jsme jako byli jako v Brně, takže jsme si i řadu prostě třeba těch voiceoverů pro Vigor prostě nahrávali sami, takže je to jedna z her prostě, kde jsou jako naše hlasy prostě slyšitelné jako tu a tam. A i to prostředí toho Mníšku vlastně jsme využívali taky, no. Třeba znovu prostě pro ty kroky, tak jsme nahrávali prostě každý povrch vlastně zvlášť, těpání prostě v lese, prostě po listí. Jedna třeba z věcí, jako na kterou jsme tak jakože možná hrdí prostě, zrovna ty footstepy, jako no. Protože ty jsme jako ladili jako fakt, aby byly jako naprosto dokonalý. A to je asi jako můj, nebo určitě jako můj rekord prostě, protože footstepy jsem dělal jako pro jako X her, ale tady je to asi ze 7 nebo 8 layerů prostě, který jako 4 druhé boty prostě, potom jako prostě taková jako míchanice prostě, z které jako potom jako jsme fakt jako byli spokojení, jako že prostě když šlapete prostě v Vigoru, tak to zní prostě tak jako, že jsme si řekli, jako tohle to jako třeba nám jako fakt vyšlo, no. Co se týče těch voiceoverů, tak třeba doufám, že budeme mít ještě budoucnu příležitost jako některý přehrát, jako protože prostě pro některý z nás to byly jako první herecké zkušenosti a je to tam jako trošku znát, no. No a Vigor je se mnou tak nějak jako dodnes, protože je to hra, která jako vyšla a od té doby vlastně je v nějakým jako vývoji, dělají se prostě seasony, takže prostě každých pár měsíců je jako jiný téma, to znamená prostě jiná paleta prostě zvuků, který je potřeba prostě dodat a tak. A dnes vlastně po letech, kdy jsem se Vigorem jako nezabýval, tam byla taková ještě vlastně jedna fáze, o které budu mluvit, tak vlastně dnes zase jako ten Vigor jako zvučí, no. Takže je to další takovej prostě pro mě jako něčím osudový projekt, no. Jak ten Silent Hill byl prostě osudový jako v tom, že to byla prostě první hra, rovnou velká hra prostě, rovnou ten jako šílený intenzivní prostě vývoj, tak další je ten Vigor prostě, no. Asi jako tím, jako že prostě se nad tím jako už strávila jako řada let a prostě tam udělala jako spoustu práce, která
jako na leco z toho prostě fajn, je fajn si zazpomínat nebo tak. No. Abych se teda ale ještě vrátil, mluvil jsem o tom teda, že z Mníšku jsem se relokoval do Brna zase, dělal jsem nějakou dobu na Vigoru a pak se stalo, že náš tehdejší jako audio lead, tak byl povýšen prostě do nové role, dostal prostě na povel Reforger projekt, tak se stal tým nebo project leadem Reforgeru a já jsem ho nahradil vlastně jako v té audio lead pozici. Takže od nějakého roku 2018 do roku 2023 asi plus minus, tak jsem byl vlastně vedoucí audio týmu. K tomu těžko něco jako zajímavého vypíchnout, protože to prostě jako byla role prostě, kterou všichni ti vedoucí prostě znají. Jako no, člověk musí být prostě člověk zodpovědný vlastně jako za veškerý prostě audio, což v rámci Bohemky jako několik projektů. Takže jsem několik let vlastně tak jako spíš jako dozoroval prostě práci jako v ostatních, pomáhali prostě jako organizovat a ve velmi omezené míře vlastně jsem se věnoval třeba tomu sound designu prostě a, nebo hudbě. Na co jsme třeba si myslím pyšní, že nemusím mluvit jenom jako za sebe, tak je to zase jako v Bohemce prostě ta možnost jako dělat v týmu a dělat prostě v větší akce, tak velká akce, která stojí třeba za zmínku na tohle téma, tak je nahrávání supersonických třesků. To znamená, že supersonický třesk je vlastně takový jako audio fenomén, prostě kdy projektil letí prostě nad zvukovou rychlostí a ty zaznamenáš vlastně ten moment, prostě kdy jak kdyby projektil proletí první a za ním prostě jede jako vlna, shockwave prostě takzvaná, která prostě sebou nese zvukový efekt. A to je vlastně ten supersonický třesk. No. Jako je to typicky, když jsou na zvukový letadla, prostě, tak proletí jak spoustu jako YouTube videí, prostě nezazní nic a najednou prostě jako se ozve jako všechen ten zvuk prostě naraz, no, když to zjednoduším. Tak my jsme tohleto nahrávali na Střelnici před nějakým rokem, rokem a půl možná. A stálo to prostě jako v hodně příprav, jako hodně prostě počítání, hodně prostě toho, jako kam nastavit mikrofony, do jaké vzdálenosti. Hledali jsme vlastně Střelnici, která má jako nejdelší možný jako střeliště, protože prostě jsme počítali z rychlostí zvuku a tím prostě, že aby jsme opravdu jako zaznamenali ten supersonický třesk. To znamená prostě, aby už odezněl ten výstřel prostě, ten zvuk toho výstřelu, supersonický třesk, ale ještě prostě nezazněl jako dopad prostě třeba toho náboje prostě do nějakého terče prostě nebo do trávy nebo jako do něčeho. Takže jako vlastně čím delší střeliště prostě a čím delší ta dráha, tak tím větší prostě časový rozptyl jako mezi tím prostě mezi tady těmhle třema jevama jako no, výstřel, třesk, dopad. Takže to jsme jeli celý ten náš tým, celých těch 8 nebo 9 lidí, nebo kolik nás bylo, chystali jsme od toho, teď byla zima, sněžilo do toho prostě, no ještě chvilkama, jako, no, takže jako bylo to náročný, ale myslím si, že prostě třeba ten výsledek je jako velmi unikátní, jako v tom, že prostě není mi známo prostě, že by existovala prostě nějaká jako komerční prostě zvuková banka, kterou by si člověk mohl koupit prostě jako, tady jsou supersonické třesky prostě, které si můžete prostě použít ve vaší hře. A my jsme si vlastně byli schopni jako nahrát, no. Takže to je třeba taková jako věc, kdybych měl říct prostě nějaký highlight, jako na co jsem jako zvukař prostě hrdý, co jsme prostě udělali, tak to bude asi tohleto třeba, no. No a to je teďka jako ve všech těch hrách, kde se střílí, nebo to je třeba vyloženě pro Reforger? Tohle se dělalo vyloženě pro Reforger. A je to teda jakože ty v té hře ten zvuk máš šanci slyšet, jako když seš někdo, kdo stojí mezi někým, kdo střílel a místem, kde to dopadne? Jo. No, když na tebe někdo vystřelí nad zvukovým prostě v nábojem a netrefí se, tak uslyšíš se prostě vždycky třesk. No. Když se trefí, tak ho neuslyšíš. No. Reforger je prostě hra, která v souladu prostě s tou franšízou prostě a Army nebo toho Arma verzu prostě, tak se snažil nějakou realističnost a autenticitu prostě, takže tohle to je vlastně součástí toho, no. Že vlastně
když někdo vystřelí na tebe prostě v reálném prostě v životě a netrefí zrak, to asi bude znít jako nějak takhle. Jako nezažili jsme to, bohu dík, ale na té střelnici jsme jako tomu byli vlastně blízko. No. Se nestřílelo vyloženě po nás, ale prostě byli jsme schovaní za nějakýma valama prostě a všechny jako ty bezpečnostní prostě opatření jsme jako použili. A díky tomu vlastně máme ten realistický zážitek třeba v tom Reforgeru. No. Ale zase nemůže to být v každé hře, no, protože prostě může to být trošku matoucí, no, protože lidi, kteří prostě nejsou úplně třeba tak jako do zbraní, ne, že my bychom byli prostě, ale je to součástí té naší práce prostě, tak se v tom musíme trošku vyznat, jo. Tak prostě velká část lidí, která prostě tomu nerozumí, tak prostě si myslí, že to, co je supersonický třesk, tak je vlastně jako třeba ten výstřel, jako nebo tak. A takže když třeba potom v nějaké hře, která prostě nemusí být realistická, uvedu třeba podobný příklad, prostě v nějaké vzdálenosti prostě něco jako velkýho výbuchne, ale ten zvuk prostě ten hráč neuslyší hned, ale prostě až jako realisticky, než doputuje prostě, že jo, tou rychlostí toho zvuku nějakou sekundu, dvě později, tak si řekne, jako tam mají chybu, jako to je blbě prostě. Takže člověk musí prostě vědět, kde je to vhodný použít a kde ne. No. Jako arma rozhodně je ten typický prostě příklad jako té hry, kde to je potřeba takhle dělat. A za tu dobu, co jsem byl audio lead, tak vlastně jsem se vedle toho audio týmu zabýval takovýma jakože v nadprojektovýma věcma. Co bylo určitě fajn, tak byla spolupráce s firmou Soundsgate, se kterou vlastně jsme realizovali nějaký orchestrální záležitosti právě. Soundtrack pro Reforger třeba. Potkali jsme tam spoustu jako skvělých talentovaných prostě muzikantů, skladatelů a tak. A vlastně v té době jsme se taky stali generálními partnery Composers Summitu, což je prostě věc, kterou jako dělá právě Soundsgate. A je to o tom, že jednou za rok prostě se zvou do Prahy řadu hollywoodských skladatelů a ti potom prostě dělají různý workshopy prostě v Praze a součástí toho je i vlastně koncert, kde se prezentují vlastně jako výběrem prostě ze svého díla. Jako no. Takže taky prostě dobrá příležitost. Taky v té době došlo prostě několika takovým jako otřesům třeba z pohledu Bohemky, který jsme museli nějakým způsobem ustát. Asi je fér prostě je zmínit. Jedna věc je prostě v uzavření bratislavské pobočky a druhá věc je vlastně odchod části lidí vlastně z brněnského studia, což bylo třeba jako pro Vigor takový prostě jako hodně náročný období. Vytvářely se prostě nějaký jako nový týmy a probíhaly nějaký prostě nabídky, že jo, taky prostě se třeba jako připojit k ním prostě a tak. A já jsem zůstal v Bohemce vlastně z toho důvodu, že jsem jako už v té době vlastně tady měl příležitost docela dost se věnovat hudbě. Jo, protože já musím říct, že jako vždycky jsem byl jako duší prostě spíš ten jako hudebník, jako nej zvukař. Takže v rámci třeba práce na trailerech prostě hodně, tak vlastně dnes je jako mou pracovní náplní jako v tomhle období jako víc než 50% hudba. Jako. Takže můžu říct, že vlastně se hudbou živím, aniž bych vlastně jako muzikant musel prostě obrážet jako po večerech prostě koncerty a svatby prostě já nevím co, jako no, ale jdu normálně prostě po pracovní době jako domů, jsem prostě s rodinou a zároveň prostě nás jako uživím nějakým způsobem, takže to mi přijde fajn. Plus vlastně nějakou dobu jsem vlastně teď na částečním úvazku, no. Zase jako z rodinných důvodů, protože prostě máme toho teď jako tolik, že prostě se to jako nedá jinak, no. Takže tahle to jako flexibilita a zároveň prostě ta náplň práce, která je jako zábavná pro mě teda určitě a naplňující, tak mě vlastně v té Bohemce drží dodnes, no. Takže v tom možná jako nejsem třeba typický herní vývojář, ale prostě člověk, který se nějak léta kolem toho motá, ale jako vlastně
ta hudba je prostě to, co mě vlastně baví jako by default prostě trošku víc. Jako no. I když práce na hrách prostě je skvělá. No. Byl tady třeba Michal Blažek taky, to vím. U něho mám takovou pěknou vzpomínku prostě z Vatry, kdy mu někdo prostě volal, už nevím přesně kdo, a zrovna jsem seděl vedle něj prostě v kanclu a on říká prostě čau, čau, jo, jak se mám? Mám se skvěle, vyvím počítačové hry. A to je prostě taková, jako to mi jako zůstalo v hlavě, jako že vlastně je to super, no. Mít prostě příležitost jako něčím takovým se živit, no. A co se týče jako audio toolu, tak, nebo minimálně hardwareu, tak některé věci jsou prostě v dlouhodobě jako daný a nevyvíjí se třeba tak rychle prostě jako, já nevím, softwarový tool je prostě pro jako jediný jako části toho odvětví, no. Mikrofony jsou pořád mikrofony, rekordery jsou pořád rekordery. Poslední roky se natáčí v 32 bitech, což je prostě skvělý. Znamená to, že prostě člověk, zjednodušeně řečeno, když prostě má jakkoliv hlasitý zvuk, tak prostě neklipuje to, nedělá to prostě jako distortion, který prostě ten zvuk učiní jako nepoužitelným. To je jako velká věc třeba tady v tomhletom vývoji. Další věc je samozřejmě jako zmenšování, že prostě dneska jako je možný prostě nahrát velmi slyšný zvuk prostě s velmi malým rekordérem, prostě, který má velmi malý mikrofon. I s malým mikrofonem se dají nahrát velké zvuky. Co se týče softwaru, tak tam se hlásí o slovo AIčko. To je samozřejmě jako téma, prostě, který prostupuje jako všechno dneska. Takže my si tak zvukaři prostě napůl ze srandy a napůl vážně jako říkáme, že jako pomalu prostě vidíme jako konec tady tohleto jako řemesla prostě nebo branže jako naší prostě, že to AIčko to za chvilku prostě udělá stejně dobře jako my, ne lépe, prostě dokonale, jako že jo. A budoucnost prostě asi jako vidím v tom, že bude prostě ceněnej ten, kdo bude prostě to AIčko prostě schopný jako dobře obsluhovat prostě, no. Dobře mu zadávat prostě pokyny tak, aby ten výsledek, který to AIčko ti dá prostě, aby byl prostě perfektní jako a přesně odpovídal jako tomu, co od toho ten člověk prostě potřebuje, no. Takže dřív, jako, nebo takhle, a v letstěm třeba používáme jako dlouhou dobu stejné softwary, já nevím, Isotope RX-ko prostě na čištění prostě v nežádoucích hluků prostě ze samplů, tak to dřív mělo prostě pár pluginů, který člověk používal prostě manuálně, dnes je tam prostě integrovaný AIčko prostě, který jako spoustu té práce udělá za tebe prostě a tu práci ti vlastně ulehčí a ty pořád můžeš dál být jako ten zvukař, jako který o tu práci jako nepřichází, no. Takže v tomhle tom to asi není jako žádný velký překvapení prostě, no. Co se týče vývoje prostě audio softwaru, tak prostě AIčko dělá prostě hrozně moc. Co se týče hardwaru, tak prostě zmenšování všeho prostě za uchování prostě nebo zvyšování té kvality prostě těch výsledků, jaký to umožňuje. Já už skoro rok teda nejsem audio lead, což prostě částečně prostě kvůli těm časovým důvodům a v těch důvodů jako vždycky víc, ale jsem rád, že vlastně jsem zase jako blíž té kreativní práci, tak jako jsem byl předtím a teď vlastně částečně zvučím zase jako Vigor, částečně Reforger, protože tam je jako taky prostě co dělat. A jinak mám na starosti vlastně hudební složku pro trailery Bohemky, vlastně pro většinu z nich. Což znamená, jako ne, že bych musel všechnu tu hudbu skládat, spíš to tak, že prostě většinu té hudby jako skládá někdo jiný, ale já jsem zodpovědný prostě za to, že tam ta hudba bude a že prostě bude dobrá. Takže komunikuju se skladatelem a prostě z třetí strany prostě a občas prostě si někde něco tak jako přidělám prostě sám jako no, když je to vhodný prostě samozřejmě a je na to čas. Takže práce na trailerech, lineární zvučení, ne každý zvukař to má rád a já jsem prostě ve svém živlu. Tak já ti teda moc děkuju, že jsi udělal čas a že jsi povyprávěl něco o své kariéře a o Vatře, Silent Hillu a Bohemce. Jo. A já moc krát děkuju za pozvání.
je to pro mě čest a být jako další prostě na řadě jako po tolika jako legendách, které tady jako byly. Takže jsem za to vděčný a přeju všem prostě divákům a posluchačům hodně štěstí, hodně zdraví a mějte se rádi. Čau.